Vítejte u dalších šotoušských zpráv. Zdraví vás šotouš Davos. V době karantény se to odehrálo neuvěřitelně opravdu hodně. Pojďme si nyní podívat na to, co přinesl uplynulý měsíc, a ne doba, kdy jsem natočil poslední video o tom, co je to vlastně ten COVID-19. Ale pojďme se podívat na šotouš zprávy. Začínáme. Do brněnských ulic se opět vrátili dva vozy typu T6A5. Konkrétně jde o brněnské dvojice typu 120, evidenčních čísel 1205 a 1206. Proč vlastně nebyli v Brně tak dlouho? Protože v ústředních dílnách Mediánské vozovny právě proběhla generální oprava těchto aparátních strojů. Pojďme se podívat, co se tam změnilo. Začneme od spřáhel. Spřáhla byla vyměněna za ty standardní s pražskou hlavicí. A pokud se jedná o spřažení vozu do dvojic, u vozu došlo k tomu, že se tam objevila propojka vozu. Čili, jak to mají vozy Vario LF. Kabina řidiče se proměnila v klapky. Takže to je jako taky u vozidel Vario LF. A byl vyměněn ruční řadič Schaltbau, ten byl vyměněn za Alfa Union. Takže tak. A byla nově udělaná klimatizace kabiny řidiče. Takže nové vozy teďka jezdí na 4 a na 10. V Brně začala od včerejška, tedy od včerejška, před týdnem začala uzavírka ulice Veveří. Konkrétně jde o úsek mezi ulicemi Jana Uhra a Žirotinovým náměstím, tím náměstím, které spojuje Českou. A bude docházet k opravě kolejových svršků a celkové opravě vozovky. Důvodem je to, aby se tam nachystali, aby tam mohli jezdit velkokapacitní tramvaje. Řeč je také o tom, kolik linek se bude objevovat v září. Pojďme se ale nyní podívat, jak to bude probíhat teďko. Teďka je omezení pouze pro osobní automobily. Tramvaje zde ještě můžou jezdit. Později však ale tramvaje budou převedeny do jednokolejného provozu. Od prázdnin nebudou jezdit vůbec, nepojede žádná tramvaj ulicí Veveří. Od září přibude mezi tři linky, tedy 3, 11 a 12, přibude i linka 1. Důvodem bude oprava velkého městského okruhu, tedy jeho rozšíření. A následná stavba tramvajové trati do tunelu. Takže já budu mít aspoň cestu do školy, budu mít aspoň oklikou. Na brněnské přehradě stojí 6 lodí, které jsou na návěsu. 18. dubna má být spuštění na vodu a zahájení 74. plavební sezony. Letos tomu ale bude trochu jinak. Oslavy se zahájení se posunou a lodě budou spuštěny na vodu jindy. Důvodem je současná epidemie koronaviru, která v tom brání. Následně ale také se do 30. dubna může hlasovat o tom, jakou historickou loď, která byla odvezena na rekonstrukci, jaký název pro ní zvolíme. Výběry jsou 3. Bratislava, Morava nebo Moskva. Ona měla kdysi název Dallas. Jenže Dallas byl odvezen na rekonstrukci a později ten název byl dán pryč. Nyní ale teďka se rozhodne o tom, jaký nový název lodi dáme. Hlasování probíhá do 30.4. a přeju teda hodně štěstí všem, kteří chtějí vysněný název lodi, ať už Bratislava, Morava nebo Moskva. Cestování v MHD už není zadarmo, jak tomu bylo za současné pandemie koronaviru. Je tomu tak, pražská MHD eviduje více cestujících ve svých vozech a Karlovarský kraj už zase zavádí jízdy placené. Dodnes jste tam mohli jezdit zadarmo, protože v autobusech byl udělán takový štít,
který vlastně odděloval vůz od přední části vozu, aby se nešířila nákaza, protože řidiči neměli dostatek respirátoru a roušek. Nyní to ale mají, takže štít byl odstraněn a byly zamčeny přední dveře, které byly rovněž pak otevřeny. Takže můžete si nastupovat předníma dveřma a kupovat si jízdenku u řidiče. Rovněž také chci připomenout, že vlaky už ve vlasích už také kontrolují zase průvodčí, ale v rouškách a v ochranných rukavicích. Nezapomeňte, že ve vlaku, že jste ve vlaku, neznamená, že si roušku můžete sundat, to ne. Tam prostě tu roušku musíte mít pořád. Je to jak v tramvajích a v trolejbusech a autobusech. Tam musíte mít taky pořád roušku a respirátor či jiný ochranný prostředek na nos a ústa, aby se nešířil koronavirus. I v době karantény se vyřazovaly vozy. Pražská vozovna Motol a Žižkov odstavila a vyřadila z provozu dalších šest tramvají typu T6 A5. V Praze už jezdí jenom 13 vozů. Z toho ten 14., tedy 8601, je muzejní. Konkrétně došlo k odstavení vozu 8750 a takový ty další. Praha totiž dělá nové zastávky, do které by visovací dveře, které tramvaje má, narážely, protože zastávky hodlá dělat s vyššími obrubníky. A hlavně taky kvůli tomu. Už to není kvůli zakázkám od Škody Plzeň, protože Praha už má všech 250 vozů typu 15T, ale vozy pořád nefungují tak, jak by neměly, jak tomu říkala Marcela Augustová z České televize samozřejmě. A ještě vám řeknu jednu takovou specialitku. V Blansku nadával muž, který byl to asi nějaký senior, který nadával, že železničáři mají zpoždění. I když byla karanténa, ale tak prostě musel se čekat na čas odjezdu dle jízdního řádu. A prostě ten senior tam v Blansku řval, vody, hajzle, máš zpoždění. Nebo prostě, že železničáři, že jsou skurvení a takhle. Prostě on tam tak nadával tak vulgárně v Blansku, že bych to radši nechtěl komentovat. Video budete mít jako odkaz v popisku pod videem. Ne, počkej. Video na to, jak tam ten senior nadával, budete mít v popisku. Jakože odkaz na to. Nahrál to Railspotting a to video se jmenuje Blansko, odjeď, máš zpoždění. Vlastně bylo to v den, kdy Railspotting šotil v tom v Blansku na nádraží. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Jestli se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru. Jestli máte dotazy nebo nějaké připomínky k tomu, co se tady v Brně událo, tak hoďte do komentáře pod video. Nezapomeňte dát zvoneček, abyste se včas dozvěděli, kdy vyjde nové video. A taky nezapomeňte, že šotoušské zprávy budou vycházet vždycky. Teď možná budu natáčet častěji, uvidíme, jak na tom budu. A rád se s vámi loučím tohoto videa. Takže mějte se hezky, užívejte si i toto těžké období. A u dalších videí zase... Ahoj!